to je krása. Zajímalo by mě, kde to jsme. Tohle musí být naše dobrůdky. Máš pravdu, já jsem dostal jahody. Páni jsou tak zralé. To rozhodně má štěstí. Teď tu pokličku dělám já. To jo, roztomilé lízátko. Počkat, co to v něm je? Vypadá to jako obrovský šváb. Radši teda začneme s tými jahodami. To mi vůbec nevadí. Hele, může taky ochutnat. Doufám, že se Emma ničeho nevšimne. Jak to myslíš, že se toho nevšimnu? Vrať mi moje jahody. Ne, jak se taky ochutnat. No, a mě zbylo jenom list. To si zasloužíš, Mirando. Jsou to moje jahody a budu jíst já. Takhle hodně vypadají. Stejně si musím nějaký vzít. Mňam. Proč mám prázdný talíř? Kde jsou všechny jahody? Mirando, to jsi udělal ty. Nezapírej. Já se ti pomstím. Otevři pusu. Já to nechci jíst. Budeš muset. Ty jsi tak zlá, Emo. Fuj, je to nechutný sledovat. Ty jsi to snědla celé nebo co? Že tam byl ten šváb? Ach ne, úplně jsem na ně zapomněla. Mám ho v puse, to je nechutný. Myslím, že žije. Běží ke mně, co mám dělat? Tu máš, na. Říkala jsem, ať se ke mně nepřibližuješ. Emo, máš problém. Zvláštní, co není. A tady je. Proč se ho vyhodila? Spadne přímo na nás. Asi je to čisto, nikde není. Děláš ukvapený závěry. Ten šváb ti sedí na hlavě. Ach ne, jenom tohle ne. Zachráním tě, Emma, vydrž. Mám tady obrovskou bačkoru. A to bolí. Děkuji za pomoc, Mirando. Vypadá to, že můj plán nevyšel. Páni, nová mňamka. Hele, já začnu, jo? Malý záchudek? To vypadá skvěle. A co s ním hodláš dělat? Něco vymyslím. Nejprve vás umdej svou pokličku. To je spousta žilé očí, super. Páni, vytáhl si šťastný los. Je čas na pořádné posilnění. Jak jim začít? Myslím, začnu s tímhle okem. Hej, co to děláš? Nedělej nesmysly. Ale no tak, nebuď otravná. Super, ty jsou tak vynikající. Ty ještě. Druhé oko je na řadě. Je tak měkoučké. To se mi líbí. Teď jsem rozhodně k nezastavení. Mohla by se s mnou podělit? Rozhodně ne. Sám mám stěží dost. Ty jsi tak vtipná, Emo. Máš plnou pusu očí. Ale to ještě není vše. Jej, vypadá to, že jsem se trochu netrefila. Když už jsi skončila, tak si můžu podívat, co je v mém záchodě. Páni, jsou tady dvě lízátka. To je teda úlovek. Hej, Mirando, hodila jsi mi to přímo do obličeje. Vidím, že jsi moc zaměstnaná svým lízem. Tohle je moje šance. Co to děláš, Emo? To je moje lízátko. Chtěla jsem jen sundat ten obal, aby se mohla hnedka sníst. Nesnaž se mě oklamat. Já vím, že to není pravda. Úplně jsem kvůli tobě zapomněla ten záchod. Páni, co to je? Vypadá to jako šmivý prášek. Wow, je to on. Musím si do něj to lízo okamžitě namočit. Vypadá to bezvadně. Jsem si jistá, že to bude výborný. Jo, sladký lízo, kyselý šumák. To se k sobě skvěle hodí. Nenechám toho, dokud to celé nesním. Musím to okamžitě ochutnat. Zase to zkoušíš, Emo? Co to děláš, Mirando? Nemlať mě. Omlouvám se, nechtěla jsem. Už mě to nebaví, toho ti jen tak neprojde. Stroskotanče. Můžu být první? Děkuji, já viděla, že to nebude vadit. Borůvková Fanta? Úžasný, ještě nikdy jsem ji neskoušela. Tak ji hned ochutnej. Ach ne, zrovna jsem si nehet. Chudáčku. Dovol mi, abych ti s tím pomohla. S otevíráním Fanty mám velké zkušenosti. Vidíš, a je to. Voní opravdu krásně. Dokonce mě to nutí ochutnat. To určitě, dej mi to, je to moje Fanta. Ta vůně je opravdu skvělá. A určitě chutná ještě líp. Jo, je skvělá. Mohla se se mnou podělit za poděkování. Ale jestli nechceš, že musí sama. Skvělý, to je tak osvěžující.
Odkud jste vzala to brčko? Emo, zase si jdeš to svý? To je divný, proč ta fata neteče. Je, Mirando, ahoj, jak se máš? Už mě nebaví ty tvoje vlo... Doufám, že mi ta fanta přijde na jiné myšlenky. Je, promiňte, bylo to vynikající. Tvoje plechovka mi vletěla přímo do obličeje. Nechte ho, prosím tě, nadzvedni pokličku. Nic tady není. Jen divný černý tlačítko. Co s ním mám dělat? Nevím, možná, že ho zkusí zmáčknout? Co se to děje? Kdo jste? Pracuji s chemickými zbraněmi. Něco pro vás mám. Pro mě? Ale já nic nechci. To bohužel není na vás. Prosím. To tlačítko si vezmu. Ach ano, mám se zapomněl. Teď je to oblast vysokou radiací. Mirando, jak se máš? Jsi v poho? S Bohem. Tohle jsou ty nejkyselší bombony na světě. To je noční můra. Nejsem si jistá, jestli bych je dokázala sníst. Vypadá to děsivě. Nech toho, vždyť je to skvělý. Měla by začít nové pocity. Super, vypadá to, že jsem se bála zbytečně. Nedáš mi taky, prosím? Promiň, ale sám bych si ještě dala. To je tak kyselý. Ale docela se mi to líbí. Vypadáš trochu pomačkaně v pravém slova smyslu. Zkusím to taky. Musím to zažít na vlastní kůži. Je to opravdu taky kyselý? Super. Kam se poděly moje bombony? Miranda, já ti říkala, že je s ním sama. Vrať mi je. Sam to už tam nic není. Mně se to tak zalíbilo, že jsem se nemohla pomoct. A teď toho lituju. Okamžitě potřebuju kryt. To je taky kyselý, nemůžu to vystát. Schovala jsem se právě včas. Raz, dva, tři, začínáš ty. Páni Popkendy, a někdo se syrupem. To mám radost. To je štěstí. Úžasný, práce skvěle. Podíváme se, co mám já. Co to sakra je? Vypadá to jako malá rakev. Děsí mě to. Bojím se hrát, co v tom je. Já začnu, jo? Nesmím přijít ani o jednu kapičku. Mám to, pěkný. To je sladký syrup. A teď do otevří Popkendy. Určitě se mi budou stejně líbit. To tak jasně svítí. Báječný. Emo, nesvykej nos do cizích věcí. Tohle je moje mňamka a dostanu ji na jen já. Páni, mám v půse opravdu ohňostroj, to je skvělý. Ty pocity ani nejdu popsat. Chci víc. Je to jako ohňostroj, který mi vybuchuje v hlavě. Páni, to je velmi nečekaný efekt. Podívej se na to, Emo. Já myslím, že je čas si začít hasit. Drž se, Mirando. Doufám, že ten syrup pomůže. Moc děkuju, Emo. Začal si právě včas. A teďka ty. Kdyby jsem to radši nepřipomínala. Já se bojím. Bojím se otvírat tu krabičku. Vychází z ní nějaká pára. Co to je? Ničím nerozumím. Zkus se podívat blíž. Myslím, že to pikantní načas. Chudák Emma, soucítím s tebou. To je noční můra. Je to strašně ostrý. Celý jazyk mám v plamenech. Ale musíš to všechno sníst a ne olizovat. Zdá se, že jenom na vybranou. Teď se něco stane. Hořím. Už jsem v jednom ohni. Pomoz mi, Mirando. Ale ne, už zase. Nedívej se mým směrem. Unáší mě to. Zastav to, prosím. A jsem zase tady. Alespoň nějaká dobrá zpráva. Mirando, kde jsi? Tady, srazila jsem mě k zemi. Nevypadáš moc dobře. Ty taky ne. Co to je? Co to má být za lupem? Sam chci ozdobit auto? Vyrobím nejměkčí a nejružovější auto na světě. Celé růžové? Jo, dokonce i dveře. Zalepím každý milimetr. Je to nádhera. Mám perfektní auto. Nikdo jiný takové nemá. No není to nádhera? Tyjo. No nic. Já ji ukážu. Jo, mám nápad. Hroty určitě budu potřebovat. To budu machr. No, je tady vaše objednávka. Tyjo, to bylo rychlý. Děkuju. O, sprej s černou barvou. Přesně to, co potřebuju. Teď téhle se ukážu, co znamená super auto. 3, 2, 1. Hotovo. Závěrečná úprava. Tohle je to nejlepší auto mého života.
Tak. Co teďka? Musím přidělat ty hroty. Teď to vypadá děsivě. A na kola taky. Perfektní. Co to je? Nezdá se mi to. Pláni, to jsou teda novinky. No dobrá. Tak snadno se nevzdám. Zvenku to je hotový. Tak teď musím vylepšit interiér. Měkká sedadla, nádhera. A teď trochu detailů. Tak, růžový potah na volantu je perfektní. Je tak měkoučký. Hotovo. Jo, mám to nejkrásnější auto na světě. A jak bych se obešla bez tebe, kámo? Okouzlující. Přidáme trochu světla. Dám sem LED pásku. Bude to tak krásně svítit. Skvělý výsledek. Jsem fakt dobrá. Alex má takovou fantazii, aby mě porazil. Co? Ona udělala růžový interiér? Musím něco vymyslet. Jasně. Mám tady řetěz. Můj volant teďka bude mnohem hezčí. Protože bude železný. A ne plyšový. Zbývá jen počkat, až to lepidlo zaschne. Perfektní. Tak, ještě mi nějaké zbylo. Takže sem dáme ještě tohle. Lepka bude prát cool a nebezpečně. No, říkala jsem to. A větší lepku dáme sem. Co je tam ještě? A, klíčenka. Jsem šikula. Skvělý. A poslední detail. Teď můj volant vypadá fakt hrozivě. Moje auto je nejlepší. Ani jsem se nemusel snažit. Uvidíme, co mi to vymyslí. To je skvělý. Co? Alex zase kopíruje mé nápady? Podíváme se na to. Bys to byl auto lepkami? Co závidíš? Kdybych měla čemu? V mém autě je dost místa pro všechny. Dokonce i pro mého milovaného pejska. Hodný miláček. Chovej se slušně. Podívej se, jaký mám auto. A tady budeš spinkat. To je hrozný. Můj miláček nemůže spát na tvrdém. Objednám mu měkkou postýlku. O, tak rychle. Hodně jste mi pomohli, děkuju. Hned to všechno udělám. Tvoje postýlka bude ta nejpohodlnější. Tak, koukni, jak je to roztomilé. No co, líbí se ti? Vidím, že se ti líbí. Odpočívej tady hezky. Já mám tak skvělé auto. Je čas na pár cool selfie v cool autě. Jo, to jsem fešák. Budou vidět, jak nechat kufry bez dozoru. To je teda ochrana. Dovolte mi? Pojď rychle. Co je tam asi peníze? Ale ne, je tu pes. Obrovský strašidelný pes. Běžíme. Co je to za zvuk? Co se to děje? Doufám, že se nic zlého nestalo. Ach ne, moje kabelka. Jo, z tebe dobrá ochranka. Taška? Hodný chlapec. Vito, zdá se, že tohle je tvoje. Jo, děkuju. Není zač. Hej ty, hlídej moje věci líp. Doufám, že se zloděj nevrátí. To je skvělá hra. Je nemožné se od ní odtrhnout. Ach ne, baterka se vybila. Co teďka dělat? A mám nápad. Lepší věc než hra na telefonu je hra na konzoli. Dokonce mám pro ní i to správné místo. Stačí si dát ještě televizi. Jo, perfektně se sem vešla. A konzole? Dám jí sem. A tyhle skvělé fatboje pro pohodovou zábavu dám sem. A můžeme hrát. Jdem na to. Pláni, co to je? Ahoj, brácho. Ahoj. Připojte se. Páni, to je taková zábava. To se mi líbí.
To jsem krásná. Co se to tam děje? Hrají na konzoli? Baví se bez mě? No dobrá tady. Ukážu jim, jak se bavit. Krabici dám sem. Otevřu kufr. Pár ty věci, perfektní. Tak, reprák sem. A druhý sem. Super. A co by to bylo za večírek bez diskokoule? Čím víc je týlek, tím líp. Takže sem dám tyhle girlandy. Ještě chvilku a moje party bude hotová. Perfektní. A teď hudbu. Podívejte se, jak se bavím. Pospěšte si, připojte se. Co je to? O, půjdeme tam, dělejte. Jdu s vámi. A co já? Moji kamarádi jsou tady. Bavme se všichni společně. A proč se Ox nebaví s náma? Hraje tam sám. Je to moje chyba, musím to napravit. Alexej, pojďme se společně bavit. Jakmile. Mám však ale ještě jinou nabídku. Budeš si se mnou hrát? Jo, jasně. Ale pozor, já nikdy neprohrávám. Já ti ukážu, jak se má hrát. Tyjo, to je zábava. Dík za pozvání. Není zač. Tak co, začneme? Já začnu první. Tyjo, čokoláda. Super. O, co to s ní je? Jaký mám jíst? Je úplně rozpuštěná. To ti nezávidím. Musím něco rychle myslet. A vím, co dělat. Vezmu si misku s ledem a nůžky. Nejdřív trochu ochutnám. Mňam. Když tekutou čokoládu naleju na led, zmrzne a já ji budu moct normálně sníst. Malování čokoládou je tak zábavné. To je super. Už teď se mi zbíhají sliny. Ochutnám. Výborný. Mary, na co se díváš? Jen do toho, sně si to svoje. Zmražená čokoláda? Vážně? Je na ní spousta ledu. To už je lepší. Podívám se. Yummy. Vypadá a voní lahodně. No ale jako kámen. Jaký mám jíst, když se nemůže ani ukousnout? No tak dělej, rozbij se, no tak. Fajn, zkusím ji olíznout jako zmrzlenu. Takhle ji budeš jíst věčně. Ještě, že já mám rozpuštěnou čokoládu. Můžeš se s ní namalovat cokoliv? Třeba kočičku a pak ji sníst. Co to bude tentokrát? Já začnu. Ne já. Fajn, začni. Mražená bafle? Bafle mám ráda, ale nezmražená. Je tvrdá jako kámen. Co máš ty? To se nedozvíme. Jo, to je štěstí. Mám hotovou chutnou bafli. Mňam. Už se nemůžu dočkat, až jí sním. A je moc horká, moje ruka. Je celá spálená. Mary, vezmi si mojí wafly. To už je mnohem lepší, díky. Ale jak mám si jíst wafly, když je tak horká? Mám nápad. To proto, abych se neušpinila. Když jí budu jíst vodečkou a nožem, ruce se mi nespálí. A ještě pro jistotu to pofoukám. Výborný. Co to děláš? Blbá mražená wafle. No tak rozbij se. Oh my god. Jupi. Možná i tak budu moc sníst po kouskách. Ne, stejně to je tvrdý. Nedá se to kousat. Fajn, nebudu jíst vůbec. Ok. Nebuď smutná, Mio. No nebuď. Podívej, moje wafle stačí pro nás obě. Dej si. Půjdeme na to spolu? Fajn. Páni, horká čokoláda s marshmallows. To miluju. Ale někdo jí má studenou. A já ji budu pít s pomocí brčka. Ale proč to nemůžu zapíchnout? Jo, takže já mám opravdu horkou čokoládu. To není fér. Moje čokoláda je tak studená, že se ani nelije. Jaký mám vypít? No nic, neva, budu ji olizovat. Chutná to skvěle, je to jako zmrzké. Já jsem měla štěstí. Dostala jsem měkké a sladké marshmallows. O, to je horký. Nesměj se. Co dělat? Bingo. Mám to. Můžu jí pít v rukavicích. Pak moje ruce nic neucítí. To je skvělý. Hmm,
Jan, to je dobrota. A ty si lízej led. Oh. Pro začínáš první. Začneme spolu. 3, 2, 1. Nudle. Jupí. Yummy. Super. Počkej, jsou mražené. Nemůžu ani vytáhnout ty hůlky. Ani takhle to není lepší. Jo, smůla. Já se napachystám sníst výbornou svačinku. Ovládám hůlky jako ninja. No, tak to ochutnám. Ty jo. O, ne! Hoří mi pusa! Pozor, nemůžu to ovládat! Aspoň se teďka můžu ty nudle rozmrazit. Trochu mi pomoct, Mio. Jo, teď můžu jíst nudle i já. Fuh, zdá se, že už je to lepší. Ty nudle jsou moc ostré. Díky za pomoc. Teď si taky dám sváču. Jsou tak dobré. Oj, promiň. Asi jsem úplně vzpomněla na slušné chování. Hej, souboj s palcema ukáže, kdo začne první. Nemůžeš mě porazit, tak to ani neskoušej. To se ještě uvidí. Jo, vyhrála jsem. Co to mám? Rozpuštěné lízátko. Cože, jak mám jíst? Okay. No dobrá, nějak to zvládnu. A co máš ty? Ty jo, a já mám celé lízátko. Musím ho ochutnat. Oj, přelepilo se mi k jazyku. Au, to bolí. Já vím, jak se zmi udělat legraci. Kdy vám ten uměl jazyk? Skvělý. Mio, pomoc. To lízátko je tak studený, že mi přemyslo k jazyku. Ježiši, co dělat? Vydrž. Hned. Au, dokázala jsem to. Tvůj jazyk je zachráněný. Cože? Tato jsem asi přehnala. To byl hloupej vtip. Radši se pustím do svýho lízátka. Mám nápad. Co kdybych z něho udělala bubliny? To je skvělý. V tomhle jsem fakt dobrá. Tyhle bubliny jsou taky dobrý. Neuděláš mi taky jednu. No to teda ne. Rozpočítáme se, jo? Kámen, nůžky, papír. Nůžky, vyhrávám. Hej, co děláš? Já jsem první. Co pak tam asi bude? Nuggetky, mňam. Nemůžu se dočkat, až je ochutnám. Jej, jsou tak horký. To už je lepší. Jsou výborné, mňam. A ty bys se měl vrhnout na ty svoje. No dobrá. Mražené nuggetky. A jak je budu jíst? Že ten balíček ani nemůžu otevřít. Já ti pomůžu. Podívej. No a je to. Tady máš. To jsi neměla. Bylo by lepší, kdyby se neotvírala. No dobrá, chutnám to. A je to jako kámen. Nedá se to ukousnout. A, ale já jich můžu udělat. Hurá. A na to tady mám žehličku na vlasy. Jak dlouho asi budeme muset čekat? Co je to za vůni? A je to hotovo. To se povedlo. Je výborná, mňam. No nejsem genius. Nemůžu se dočkat, až uvidím, co tam je. Ty jo, podívej, co to je. Za chvíli zjistím, co jsem dostala. Pizza, páni. To není fér. Omlouvám se, ale má jsem odolat. Miluju pizzu. Jako hodně vypadá a voní. Mňam. A teď je na tebe. Fajn. Nejsem si jistá, jestli si dám něco dobrýho. Je to pizza, ale je mražená. Jo, to jsem si mohla myslet. Dobrá, ochutnám jí. A moje zuby. Co s ní budu dělat? Jaký mám sníst? Myslím, že mám nápad. Dovol mi, abych ti trochu pomohla. Tady máš. Kousej a žvíkej. To se povedlo, díky. Oj, to jsem asi trochu přehnala. Ne, můj zub, co mám dělat? Pitomá kamená pizza. Já vím, co tě rozveselí. Pizza, dej si kousek. Jen buď tentokrát opatrná.